V dnešním videu se podíváme na Fortniteovou spolupráci s dalším módním brandem. Jdeme na video. Fortnite začalo spolupracovat s firmou BLVCK Paris. Jedná se o luxusnější módní značku. Všechny její produkty jsou prostě tmavě černý. V tomhle traileru můžete vidět i takovou Fortniteovou postavičku, která si myslím, že v budoucnu přijde do Fortniteu. Není teda nic potvrzeného. Celkově ze strany Epic Games tahle spolupráce nebyla vůbec oznámená. Já jsem se to dozvěděl jenom díky influencerům. Nechápu, proč je to ze strany Fortniteu jakoby úplně ignorovaný. Každopádně Fortnite v minulosti spolupracoval s Moncler, značkou, kterou jsem do té chvíle neznal, a nebo taky s Balenciagou, kterou jsem taky do té chvíle neznal, dokud to nepřidali do Fortniteu. A teď právě spolupracují se značkou BLVCK Paris, kterou jsem taky do tady chvíle neznal, dokud to nepřidali, jakoby, no, nepřidali to do Fortniteu, ale spolupracuje to s Fortnitem, a na to se v dnešním videu půjdeme společně podívat. Koupil jsem tady hodně věcí, bylo to celkem drahý, tak budu rád, když dáš like, případně odběr se zvonečkem, a jestli mi chceš podpořit, tak si hoď kód Alkan podtřítko do item shopu, anebo když tak kup můj merch, když tak první odkaz dole pod videem. Moc krát ti děkuju za veškerou podporu a jen se do toho pustit. Hele, uděláme náhledňák ještě. Uděláme náhledňák, jakože Oh my god. Vypadá to, jako kdyby to už někdo otevíral a potom to provizorně zalepil. Myslím si, že to bylo clo. Jenom mimochodem za clo jsem platil 6000, to kdybych věděl, že budu platit tolik, tak si tuhle objednávku možná rozmyslím. A jdem to otevřít. CS-kovým knifem. Já tam nevidím kam. No, jakoby řekl bych, že už se do toho někdo dostával a zabalil to tak jakože neúplně. Tak doufám, že tam bude mít všechno. Já to asi položím a budu to brát takhle. Toho. OK, dámy a pánové, jako první věc, která na mě tady čeká, mimochodem není to žádná placená spolupráce, bohužel všechno jsem si musel koupit, a jelikož to je luxusnější značka, kterou jsem do tady chvíli ani neznal teda, tak nebylo to úplně levné. Já fandím Fortniteu, takže jsem si to koupil. You serious? Vypadá to krásně, podívejte se na to. BLVCK, normálně vidíte, jak se tam odráží. Tady je moje logo, tady je Black Knight. Budem tomu říkat Black, ono to asi není jako Black Paris. Nevím, proč je tam to V. Budem tomu říkat Black Paris. Doufám, že to říkám nebo čtu jako správně. Každopádně jako to balení, musím říct, že vypadá hodně luxusně. A jako první věc bychom tady měli mít asi v tomhle. Ono to tam jde vidět už na obrázku, jo. Měl by to být Kenny Mac. Ano, koupil jsem si Kenny Mac, nechtějte vědět, kolik mě stál. Ty vole, no to ne, vole. Mimochodem už vlastním i Balenciaga spolupráci s Fortnitem, to jsem dostal vlastně od Jirky, takže Jirko, jestli tohle video sleduješ, taky moc krát děkuju. Moncler bohužel nemám, to je jediná vlastně jako taková ta luxusnější spolupráce, která mi chybí. Máme tady polystyren. Taková matná, já nevím, jak to říct, prostě černá, jako matná, černo-černá. Nejde mi to vyndat a mám tady brčko. ASMR. No to asi není úplně moc to, ale... Je to kovový brčko prostě asi, no. Jdem dál. Nejde to vyndat. Tak. Krabici zahodíme a jako první věc je teda tady Kenny Mac, který vypadá takhle. Je tam napsaný Fortnite a BLVCK Paris, předpokládám. Ne, BLVCK Culture. To je super, OK. Takhle vypadá zevnitř. Docela cool, ale kdyby tam nebyl nápis Fortnite, tak se ho asi nikdy nekoupím. Jako líbí se mi. Dámo sem tyhle svoji pažitky. Jako další věc, to si... Přátelé, to si necháme nakonec. Sice to je nejmenší, ale je to boží. Kvůli tomuhle mi volali ze cla, no, jakože mi nevěřili, že něco takhle, takovýhleho může stát tolik, ale jdeme dál. Mrkejte na to. Je to skoro úplně stejná krabice jako ta první, ale nacházet by se tam už mělo konečně oblečení, na což se tahle značka specializuje. Mimochodem, já nejsem žádný jako expert na značkové oblečení, ale to asi víte. Je mi jedno, co nosím, v 90% co nosím jako je asi můj merch, a z těch zbylých 20%
je merch někoho jiného. Tady ty věci popravdě nebudu ani nosit, jo. Já si to zarámuju stejně jako Balenciaga tričko spolupráci s Fortnite, to si taky zarámuju a nebudu to už nikdy nosit. Za prvý je to limitovaný. Tohle předpokládám bude taky limitovaný, ale bude to asi jako nabývat na hodnotě, protože jsou lidi, kteří tady ty věci sbírají, jsou to sběratelé a jako potom asi se to bude i přeprodávat. O, tady už to vypadá pěkně. Tady máme nějaký poděkování a je tam Cuddle Team Leader, jakoby, jde to vidět? Jde to vidět. Je hustý, jak je to všechno opravdu dělaný do černa. Jako úplně do, ne matna, něco teda je matný, ale je to prostě černočerná. Tohle je prošívaný tričko a na to jsem mimochodem zvědavý, protože teď budu dělat prémiový zase prošívaný mikiny. Myslím si, že tady si spíš připlácím za značku, kterou jsem ani neznal. A vypadá to takhle. Jde to vidět hezky? Jde to vidět. Je to dělaný jinak než Balenciaga. Já se schválně jdu podívat na tu Balenciagu a ukážu vám ji tady. Takhle vypadá Balenciaga. Dostal jsem ji teda od Jirky. Je to trošku jiný prošití. Takhle ze zadu. Až se budu stěhovat, tak si to nechám zarámovat. No, takže jenom takhle prostě tričko ze předu. Je tam nápis BLVCK, Fortnite a má to teda ještě tady udělaný tohle. To je normálně nažehlený. Nažehlenej potisk. Zajímá mě, jak to vypadá tady. Je to, jo, je to počitý takhle. Pokud vás to, no to je asi jedno. Každopádně materiál je specifický takovej, no. Takový tričko jsem nikdy ještě neměl. A to je proto, že kámo, jakoby, kdo by chtěl tričko za x tisíc. Jdem dál. Tak, co tu máme dál? Ty kráso, já jsem toho vzal nějak hodně. Asi další dvě trička předpokládám. Nevzal jsem teda všechno z té série. Tak, vypadá to úplně stejně, pokud by vás to zajímalo, vy ale asi to vidíte, že? Vidíte to. A úplně stejný, jako u tamtoho trička, jenom by mělo být jiný, já ho asi nebudu ani rozbalovat. To je úplně stejný, akorát je to napsaný menším. Jo, Fortnite bylo co Paris, to Paris tam nejde vidět. Jo, na zádech by nic nemělo být. Jo, je? Tak já to rozbalím. Oh, yes, na zádech je Cuddle Team Leader. Takhle to vypadá, to je super. Tohle se mi líbí. A tohle je natištěný a ten předek je zase prošívaný. Vrhneme se na další tričko. Otevřu to takhle na vás. Myslím teda, že to je tričko, ale jakoby jo, je to ve stejné krabici. To je černý! Opět! Překvapení! To není tričko! Tak na tohle jsem se docela těšil. Tohle je asi jediný oblečení, který z tajtý kolekce budu nosit. To jsou šortky, který vypadají takhle. Zase Fortnite, přes Fortnite nápis je BLVCK a Paris. Jo, je to opět prošívaný a jsou to normální šortky. Jsou dělaný spíš z takového hrubšího materiálu. A řekl bych, že jsou dokonce i tenčí než ty, co mám teď na sobě od Nike. To actually budu nosit. Předposlední, chtěl jsem říct poslední, ale předposlední největší věc je... Mikina. Je klasicky prošívaná, ale co je zajímavého, je, že jakoby roztrhlá ve prostřed a je tam daná jiná látka trošku. Nebo ona to je možná stejná látka, ale je to prostě našitý pod to. Že to je vlastně jako nejdražší věc a je roztrhlá. O, to má dokonce i kartičku tady takhle, jakože s QR kódem a kartička Fortnite. Mohli k tomu dát aspoň nějaký skin. Tyjo, to by bylo parádní, kdyby byl ten skin získatelný jenom přes nějaký IRL item. To by bylo super. Vypadá takhle, je to takhle protrhaný jakoby a jsou tam jako BLVCK písmena v tom, který se takhle lesknou. Je to natištěný. A nápis Fortnite je prošívaný zase tady. Na zádech nic není a mě ještě zajímá zevnitř, jak to vypadá. Jo, zevnitř je prostě opravdu jako přešitá znova ta mikina. Asi to bude stejný materiál, jenom to je prostě vyřízlý a našitý jako zevnitř a potištěný. OK. A teď jsem si všiml u té mikiny z druhé strany je takhle jako Fortnite nápisy. Takhle u toho děkovního dopisu. To vypadá takhle ze zadu. A teď jdeme na tu nejlepší věc a to je... Vypadá to jak nějaký šperky, ale šperky to nejsou. Dámy a pánové,
Doufám, že jste to neviděli. Gumová kachnička, která je fakt černá. Jakože fakt černá. What the hell is even that? Wow. Tu si vystavím někde, kde to bude fakt vidět. Kámo, ten týpek, nebudu ho provokovat, on měl heavy shotgunu. Nejsme na tom vůbec dobře, chtělo by to nějaký díly. Chtěl jsem říct, že jsem se teď ještě v rychlosti koukal na všechny spolupráce s prémiovejma značkama, který jako uzavřeli smlouvu s Fortnitem. Nejprestižnější bych řekl, že byla asi Moncler, případně Balenciaga, protože z Balenciaga spoluprací jste si mohli pořídit tričko za přibližně $400, což mi přijde docela dost. Přepočtu na koruny to je něco přes 8000. Dohodím sem, vylovím ryby, vylovím, kamo, tak to je hustý. A je po bosovi. LOL. Každopádně, další spolupráce, Moncler, to byla bunda, nebo jsem našel minimálně bundu a její cena začínala na nějakých $1500, což je celkem dost. Tady Black, budem tomu říkat, tý značce budem říkat asi Black, ta začínala jakoby na nějakých pár dolarech a to bylo za kachničku, to stálo asi 700 korun na přepočet. Mikina stála necelý 4000, což když to srovnám s tamtěma předchozíma značkama, je nejlevnější. I když je to docela přestřel, pro mě docela, jakože já teda se nepohybuju v tomhle odvětví drahýho stylingu, i tak mi to přijde jako docela drahý, ale musím říct, že dělalo mi to radost, je to kvalitně rozhodně zpracovaný, je to nádherně zabalený, ale hlavně je tam Fortnite, proto jsem to koupil. Jinak já tady o tom mluvím, jak kdyby to byla spolupráce. Bohužel není to spolupráce. Moment. Jak to, že mám v pistolce 22 nábojů a nemám pistol AMP? Oni bafli pistolky? Nebo on měl pistol AMP a vypadla z něj přebitá pistolka, která rovnou měla 22 nábojů. Ale zajímalo by mě, když si dám teď já pistol AMP, boostnu tuhle pistolku. To by byl insane book. Kdybyste to mohli takhle nabustit třeba s teammatama, že jeden teammate by vám vyhodil pistolku, na který by byl aktivovaný pistol M a měla by 22 nábojů. Potom byste si ho vzali vy a měli byste 30 nábojů. Já to jdu normálně vyrolovat. Ne, nefunguje to. Ten týpek měl pistol M. Kdyby to fungovalo, tak by to bylo hodně cool. Au, se mi vůbec nelíbí tady, hele, jdem se sem na nějaký híly. Rád mi přijde divný, proč to jakoby nějak nezveřejnil Epic. Tahle spolupráce mi přijde úplně totální secret. Co se týká Evropy, vůbec to nikdy není, že začali spolupracovat s Fortnitem a je to divný. Nechápu proč. Doufám, že se dočkáme nějaký spolupráce, protože černočerný, jakože fakt černý skiny ve Fortniteu bych ocenil. Myslím si, že tyhle skiny by ocenil každý, protože tmavý skiny prostě nejdou vidět. Třeba tady prostě ten Black Knight jako splývá. A kdyby byl ještě černější, kdyby to byl ještě Black Knight, plus, tak jako podle mě bych úplně splynul. Odkud? OK. Kámo, týpek měl 0 killů. Kámo, tohle mě zabilo. On to hraje jak turnaj. Měl se zdát shieldy. Aha. Kámo, proč by tohle udělal, ten trouba? GG?
Není vůbec špatná tohle brokovnice. Vážně to chtěl zkusit. Gxr Michal CZ. Oh, wow. Máme tu Míšu, který má korunku. Aha. Jo, tak to jsem rád, kámo. Michale, GG, ale nedal se mi slurp, ty kráso. Nechápu. A dal mi srdíčko. Nice, Michale. Hele, víš co? Dospěchím to. Vyhraj to za mě. Ukaž, kolik máš korunkových vinů. Ty, Michal, docela tryhardí. Michale, jestli vyhraješ, tak dám s tebou dua teď. Mám ho tady. Ty, jede pěkně, jede ty. Já si myslím, že to vyhraje. Koukej, skočí nahoru, boom za 200, pumpou, konečná. Jdem dua. Snaž se, kámo, snaž se. Jo, editovat umí hezky. To je trouba. Kámo, to je trouba, ten Rick. Vyhrál si, tak jdem dua. Halo, halo. Halo, halo, slyšíš mě? Je, slyším, nazdár. Zdár. Tak jdem na to. Já točím video teda, tak budeš na videu, ve videu. Jsem rád. Sorry za spam. Ne, jsem úplně pohoda. Mluvit. Ne, mám mluvit za... Ne, že úplná pohoda, kámo. Hele, nechám to na tobě. Vyber lokaci, kam padáš, to děláš. Nechám se víc. Já padám nejradši tady. Jo, tady, tam je to dobrý. Tam, dva slur... tam jsou dva ty. Jo, jo, jo. Jo, yes, dva barely a... Znám, tam... A hlavně kvůli železu, kvůli... Jo, tam chodí. Tady je reálně nejvíc asi železa, no. Tam jsou, no ještě na těchhle baštách, ty zábradlí. Ale jinak, co se týká tady tý... Tady ty sezony, tak to je bída, no, na železo. Čel mi úplně klepou v ruce. A hrál jsi dobře. Dík. A i Randál korunek máš, tyjo. Snažím se, no. Líbilo se mi, jak na začátku si z něj říkal, že budeš mít 1000. Zatím tak nevím. To určitě ne, no. Ale líbí se mi, že víš. To byl dobrý přepal. Kámo, líbí se mi, že víš, že jako jsi viděl to video, anebo na streamu. Na streamu jsi byl. OK, já tak jsem. To je hustý, že víš. Jo, jako je to časově náročný, to nedávám to. S natáčením a to nejde, no. To mám radost, kámo. A vůbec bych nečekal, že se mi něco takovýhleho stane ve 12 večer. Už jsem tě potkal několikrát. Fakt? Jakože ve hře, jo? Tady tu sezónu, nebo jo. Už i dřív? Yes. A i znovu sám. Hezky, tak to je cool. To bylo právě, jak jsem ti psal na tom streamu, tady končila ta zóna. Znovu jsem, jak jsme hráli ještě s kámošem. Jo, já měl ten buglej Chakanon? Ano, já jsem se jmenoval tvoje máma, no. A Zero Buildy o víkendu nejedete. Ne, to se dívám na tebe. Jo? Akorát teďka jsi to myslím nestreamoval. Jo, způsob. Nestreamoval jsem teď 2 týdny, mám pocit, no. Však Tanderka. Nemáš. Hele, já nemám teď vůbec brokovnice a asi nebudu brát. Já mám raketomet, ale asi ho chci. Tady. Asi topím biga, jestli to je big. Není. Dobré, to je bot. NPC? To sám yes. Ale nafazil. Ty kráso, je dobrý, to nebude bot, podle mě. Není. Ničkej, já si dám Nička to, hned ti pomůžu. Pojď. Jsou najetý, jo? Dávám biga. Teď co je ten červený? 151. Okej, okay. Ten 40 dobíjí. Je pod tebou vzadu, jo? Okej. No. Hezky. Dead. Krásná práce. On mě vidí, a jo, on mě vidí, tak já letím dolů a jdu na něj. 66. Crack, ten mi dá. Yes, je tam ještě jeden. Sorry. Pojď. Crack.
Hezky. Jsou zlatý, jsou zlatý. 71. Nice. Dostal jsem palici. A mě to riftu. Je ve vzduchu. Je ve vzduchu? Vykrekli? Yes. Nice, hezky. Dobrá práce. Ten se otravuje, když to takhle riftne. Ne, já oni mi ho vyžrali. 60 do bílej. No. Hezky. Může mít mě, jak chceš. Jo, 90 dostal. 30 do bílej tady. Panu mu na hlavu. GG. Krásná práce. Ok. Dead. Je tam sám, týmej tam má jo, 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 jo. A nemůže se chudák trefit. Dostal hodně krek. Hej, kámo, ty jsou úplně otravný, já je nevidím. Jsou na haj. Můžem jít možná sem. Aura minus. Hej, ten aura to pade, ten dole. Já tam letím. To pade. Knock. A tam ten dole hezky. Bude low. Dorážu. Dead. O, nevím, kde je ten poslední. Nechám ti ho, až máš 10 bombů. Ne, 10 bombů, to není moc, to je úplně v pohodě. Tohle klidně zabíjí. Tady je, nehodně. To bude easy, aha, no, tak nic, tak GG. To nechápu, proč by tohle člověk dělal 1v2. Lidi, dejte like, odběr se zvonečkem. Já díky Michalovi, že nás tady potahal k winu. Kupujte merch, když tak první odkaz dole pod videem. Jak všichni určitě víte, můj kód je alkan podtržítko a loučíme se s vámi. Mějte se krásně, čau.